V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout 1. máj 1890, o kterém píše ve svém fejetonu Jan Neruda. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? 1. máj 1890, masový pochod Prahou na Střelecký ostrov, kde se setkali nejenom organizovaní, ale i neorganizovaní socialisté a sociální demokracie, byl parádním číslem komunistické interpretace československých dějin a českých dějin, ale ona to nebyla jenom záležitost komunistů nebo komunistické strany Československa, ale byla to skutečně vzpomínka na událost, která jakoby symbolicky završovala tu diskusi o otázce sociální, kterou vzpomínal Tomáš Garrigue Masaryk, která pak měla svoje pokračování v poválečných dějinách nového nezávislého státu. Ta událost ovšem má určité znaky symbolické, které vlastně dodnes přežívají v souvislosti s oslavami 1. máje. Není to jenom vzpomínka na nějakou událost ve Spojených státech, která ovlivnila události v Evropě. Jan Neruda připomíná krvavou barvu komunardů vyvražděných v Paříži po pádu pařížské komuny, ale je to i připomínka toho budoucího francouzského pořekadla, že nebo bonmotu, že srdce je barvy rudé, ale modrá je kapsa i těch bývalých komunardů. Skoro by se dalo říct, že by toto mohlo být mementem i pro naši dobu po roce 1989, kdy se z komunardů stávají ti modří kapsáři a kdy je musí být zapomenut odkaz 1. máje. Proto končíme u Karla Hynka Máchy a obáváme se připomenout Jana Nerudu, který krátce před svojí smrtí si dovolil to připomenutí a v podstatě předběhl budoucnost celého přicházejícího století, které dost často mělo barvu rudou.